Ahoj, perfektáci, jmenuji se Michála Pihentová a jsem lektorkou angličtiny v jazykovce Perfect World. Moc vás vítám u třetího dílu seriálu Rozšířte si a svou anglickou slovní zásobu. Dnes na téma pět frázových sloves se slovesem get. Tak pojďme rovnou na ně. První z nich velmi dobře jistě znáte, jedná se o sloveso to get up. To get up překládáme jako vstávat. Například, what time do you usually get up? Kolik hodin obvykle vstáváš? Tak a k těm slovesům, která vám dneska ukážu, si povíme i nějaké malé pomůcky na zapamatování, protože se to občas dá. A takže hned třeba u toho prvního slovesa get up, tak zde si to můžeme spojit s tím, že když vstávám, tak vlastně ležím a vstávám nahoru, proto i tam máme to up, get up, jako vlastně dostat se někam nahoru, vstát. Tak další sloveso je get along with. Get along with znamená s někým vycházet. Toto sloveso má u sebe dvě předložky, along a with. Nesmíme tedy zapomenout ani na jednu z nich. A věta třeba může být I don't get along with the new colleague. Nevycházím s tím novým kolegou. Tak get along with tedy znamená vycházet ve smyslu mít dobré vztahy. Tak další sloveso je get away with. Zase opět dvě předložky. Get away with překládáme jako projít ve smyslu, že někomu něco projde, udělá nějaký špatný čin třeba a není za to potrestán, tedy mu to projde. Věta by třeba mohla být, how could he get away with the theft? Jak mu mohla projít ta krádež? Tak pomůcka pro zapamatování u tohoto slovesa, když si představíte, že třeba někdo něco ukradne a uteče někam pryč s tím. A pryč se v angličtině řekne away. Proto se nám tady objevuje v tomto slovese, tedy get away with, že člověk vlastně doslova s něčím with se někam dostal pryč, tedy prošlo mu to. Ať už ta fyzická ukradená věc třeba, nebo nějaký jiný čin. Tedy get away with, někomu něco prošlo. Tak, další sloveso je get through to, což překládáme jako někomu se dovolat telefonem. Zase dvě předložky, through to. Například, I couldn't get through to you yesterday. Včera jsem se ti nemohla dovolat. Tak tady se zase můžeme představit, že někomu se snažím dovolat, tedy tím telefonem vlastně se dostat skrz tu síť až přímo k němu. Máme tady v tom slovese předložku through, což právě znamená skrz, a to někam, nějakým směrem. Tedy get through to, dostat se skrz vlastně tu telefonní komunikaci až k té dané osobě. Tedy dovolat se někomu. Tak a poslední páté sloveso je get out of, které můžeme přeložit jako vyhnout se něčemu nebo z něčeho se vyvlíknout z nějaké aktivity. Příklad by mohl být třeba you can't get out of participating in a discussion. Nemůžeš se vyvlíknout z účasti v té diskuzi. Tak a tady zase malá pomůcka, a když se podíváme na ty předložky out of, což znamená doslovně ven z, takže se dostat ven z něčeho, tedy když se do něčeho jakoby namočíme, nebo třeba slíbíme, že něco uděláme, tak už se pak z toho nemůžeme dostat, nemůžeme se tomu vyhnout, nemůžeme se z toho vyvlíknout. Tak pojďme si shrnout ta frázová slovesa, která jsme se dnes naučili. Get up, vstávat, get along with, s někým vycházet, get away with, něco někomu projde, get through to, někomu se dovolat, a get out of, z něčeho se vyvlíknout, něčemu se vyhnout. Za mě je to pro dnešek vše. Pokud byste si chtěli tato slovesa více procvičit, tak v popisku pod videem najdete odkaz na stažení pracovního listu. Držím palce, ať se vám daří, a doufám, že se společně uvidíme zase příští týden v úterý u dalšího dílu, ve kterém se podíváme na frázová slovesa se slovesem run. Já vám tedy přeji krásný den a těším se na viděnou u dalšího dílu.